Takže čau, já vás vítám u dalšího videa. Nějakou chvíli jsem teď netočil vůbec nic, protože jsem neviděl, jestli to má ještě smysl v tom pokračovat. Něco jsem málo zkusil a někdo to teda sledoval. Ale vzhledem k tomu, že mě přišla nová selfie tyč, a která má zároveň jakoby trojnožku, Takže jsem se rozhodl, že to ještě zkusím. Krom toho, když člověk sedí celý den doma, tak si té zábavy moc neužije. Nebo já celý den teda nesedím. Dneska ráno jsem se probudil a to vám musím ukázat. A za oknem sníh. Jo, takže na to, že už spousta lidí určitě přezulo pneumatiky a teď zase napadlo, tak to je docela síla. No, a jinak co já dělám celý den? Ne, že bych se úplně nudil, já mám, jelikož tenkrát, když jsem onemocněl a někdo něco scháněl, tak mi vždycky řekl, hele, podívej se mi potom, najdi mi to, ty máš na to čas to hledat, já ten čas nemám. No a já jsem si tenkrát prostě zkusil založit skupinu na Facebooku, která se jmenuje Hrošík plní přání. A tam vlastně v úvodu píšu, že scháním lidem věci. Levněji. No a začal jsem s tím někdy v listopadu 2015. Dneska už na té stránce mám, nebo na té skupině, skoro 4000 lidí. Takže já většinu dne strávím tím, že hledám lidem věci. Funguje to tak, že mi lidé píší s tím, že ahoj, viděla jsem tamhle boty za 3200 korun a já začnu hledat ve světě, kde mám už nějakých kolem 5000 nákupů a napíšu paní nebo slečně, že jsem ty boty sehnal za, nevím, 3200, já jsem je našel třeba za 2350. Dotyčná mi vlastně na zakoupení té obuvi pošle o 60-70 korun víc. A jsme spokojeni všichni. Takže to je to, co já tak nějak dělám. Už i sám třeba vyhledávám věci ve světě zajímavé. Ať už se to týče obuvi, textilu, pomůcek kolem mobilních telefonů, veškeré příslušenství, držáky, kabely. Prostě cokoliv vás napadne, cokoliv se dá vůbec koupit i v Čechách, tak já scháním levněji. Teďka třeba v týdnu mě oslovil člověk z BMW klubu, že schání spoiler na auto a že v Čechách stojí kolem 2500. No a tak jsem ho sehnal za nějakých necelých 2000 korun. Tuším 1700. No, takže s člověkem jsem se dohodnul. Já jsem ho samozřejmě sehnal v Evropě. Peníze jsem vlastně vyměnil ve směnárně, který mě na to poslal.
kontaktoval jsem svého člověka v té Evropě, ten ho zakoupí, a jelikož jezdí denně do Čech, tak mi ho přiveze, pán se ho tady vyzvedne a budeme spokojeni všichni. A to je vlastně to, co já dělám. Krom toho, že vlastně každou středu jezdím rehabilitovat, ale to už jenom proto, už jsem to možná i zmiňoval v nějakým z předchozích videí, aby jsme udržovali ty rozsahy, ty končetiny. Jo. Takže s rukou se jenom pasivně hýbe, nic jiného. A jak se věnuju teda tomu hrošíku? No a samozřejmě chodím i ven, takže nesedím pořád doma jako pecka. Jezdím na ten hotel Javor do Adršpachu na kafe za známýma. Pak hraju vlastně hry. Už jsem taky natáčel video MotoGP, potom Formule 1. No a takže tak, v práci to bylo samozřejmě zajímavější, protože jsem pracoval jako svářeč. Svářel jsem železo, měl jsem dvě státní zkoušky. Jednu státní zkoušku jsem měl na černý materiál, druhou jsem měl na trubky. A ta práce mě samozřejmě neskutečně bavila. Už je to nějakých 8 let, co se jí nevěnuju a opravdu mi to chybí, no, protože je lepší chodit do práce a být zdravý, než sedět doma a hladovat se opiátama a dalšíma práškama. Mám ve svém okolí mám i lidi, kteří prostě to sehráli na hlavu, mají důchody, jsou strašně spokojení. Dívím se, já jsem prostě radši chodil do práce. Po práci jsem jezdil na mašině. Jako být doma s nějakýma nemocema, to na mě nikdy moc nebylo. Spíš jsem prostě měl radši takový ten aktivní život a teď už to tolik nejde. Jo, samozřejmě chodím i na nějaký túry, jelikož jsem tady v Krkonoších, tak není problém chodit do lesů, na různé chaty, rozhledny. Ale už prostě člověk nemůže dělat úplně to všechno jako dříve. Nejvíc je samozřejmě chybí ty motorky. Nevím, jestli je vůbec reálný, ještě se na to kdy vrátit. Ale dá se dělat spousta věcí, i když už ne je to všechno, na co jsem byl zvyklý. Jo. Přesto nejsem jeden z těch, co by doma fňukal nad osudem a si i s tou jednou rukou dělám tak nějak všechno. Já se napiju tady kafe. Já mám hrozně rád Dolce Gusto. Asi 2 roky zpátky tomu je, co jsem dostal jako dárek kávovar. Takže mám strašně rád konkrétně kapsle Café au Light. A za ty 2 roky jsem snad ani jiný kafe nepil doma. Na Javoru teda jo, tam mají myslím si Gaffredo. No a
Jinak dneska po obědě asi pojedu zrovna na ten Javor. Kolem oběda se má stavit můj fyzioterapeut, protože za ty léta se z nás stali dobří přátelé. Takže se zastaví na kus řeči za mnou a má si přijet někde zdaleka nějaký borec, protože prodávám, jak mám toho Bavoráka, tu E39, tak prodávám převodovku náhradní, kterou jsem koupil před rokem a už jsem ji nevyužil, takže někomu poslouží. Takže čekám na tady ty dva. No a kdybyste měli nějaké otázky nebo jste chtěli konkrétně třeba něco, nějaký námět na video, tak mi určitě napište do komentáře. Užijte si víkend a zatím vás zdravím. Čau.